kasírka, jo, co se ztratila. Paci. Vy jste tady. Tak to mi nedá, abych vám neřekl jednu loveckou historku, která se váže k tomuhle loveckému klobouku. A vůbec k tomuhle tomu oznaku. Šoulám se takhle honitbou. Když v tom mě mé kroky donesou do neznámé části polesí, kam lidská noha ještě nikdo nevkročila. Jdu dál, dál a následuje jen limba a lesní velikání. Jsem jakoby poháněn magickou silou a cítím výzvu osudu. Mou výzvou byl ten den mohutný Daněk Lopata. Četné nálezy podzimních schozů svědčily o jeho neskutečné síle. Jdu dál, následuje jen limba, to jsem říkal, následuje jen zadumaná zákoutí, tam člověk nejednou si uvědomí, že ne zlovolnou líbivostí, ale cudnou malebností okouzlují spočinutí. Miluji zadumaná zákoutí. Leč touha lovce velí dál, dál do temného hvozdu. Nále jsem odklopen bekáním, bekasin omámen mámivým letem sluky. Zaslechnu datlání, datla, strakání, straky. V dálce ozve se volání divokých husí. Leč i to utichne, já slyším jen táhle. To je hlas mého fatálního vyzývatele. Někde tady musí být. Ano, můj život měl tedy smysl. Dostat se k němu a pak už nemusím žít. Leč v úkol jen ticho. Nikde nic. Jen na hladině lesní vodní těšinky plove pět divokých husí. Čin. Jakýkoliv, ale čin. Jedině čin může ukojit mou touhu lovce. A hrome v pušce je poslední kule. No co naplat, chvíli hledám vhodný úhel. A pak, když náhle všech pět husí je v jedné linii. Zkrátka bum, prásk, rána, ozvěna a vše je dokonáno. Na hladině plove jen pět bílých opeřených obláčků. Když v tom země se zachvíje. Co to, říkám si, snad není záhadám této noci ještě konec? A tam na druhé straně lesní vodní tyšinky, co si mohutného voušince se hne. Hrozivé pomyšlení vyvstane v mé myslivecké mysli, že tam snad kule z mé pušky sestřelila nějakého člověka. Dostat se na druhou stranu i přeskakují pěti mohutnými skoky po tělech sestřelených husí, která zároveň vkládám do tlumoku lesní tyšinku
a rázem se na druhé straně rozhrnuji houštinku. Oh, ne, není to člověk. Je to větší než největší smotlacha. Tam dole pod malým sváčkem, jako poslední mamut, leží on, můj největší, můj jediný. A najednou tak sám. Dominantní hlava, tak trochu jako vztyčená. Světla tak výmluvně se na mě dívající. Líza dlouhý, vyplazený a kelka smutně visící. To vše svědčí o skonu. Však co to? Když si pohnout jeho hlavou do trochu důstojnější polohy, co si mi brání? Je to snad houštinka, říkám si. Ne, není to houštinka. Již je vše jasné. Zlý kanec, který tam odpočíval vedle něj v okamžiku střely, když zrovna lopatáč byl zasažen, tak pod jeho pádem a zapíchnutím lopatáčovy lopatky zdolal též. Nadšencem ještě víc než vy a vyhazují svou hůčku šťastně do vzduchu, když v tom tento odznak, ten odznak vyššího polovnického učiliště ve vyšších polobech se uvolňuje a zasahuje tělo kolem právě proletávající pegasiny, která padá nad padle mého klobouku. Spontánně chci tlesknout rukama, když v tom... Sluka! Svůj klikatý let končí v mém obětí. Ten den jdu domů a nesu si bohatý úlovek. Takových historek mohl bych vám říct na desítky. Ale musím jít. Mé účty s jezevcem nejsou ještě vyrovnány.